V tomhle videu vám ukážu recept na kynuté těsto nejen na koláč. Do mísy dám mouku, přiliji olej, přidám cukr, rozdrobím droždí na menší kousky, přiliji vlažné mléko a přidám sůl. Rukou pomalu zpracuji všechny ingredience dohromady. Po chvilce přendám těsto na vál nebo pracovní plochu a pořádně ho zapracuji oběma rukama. Je to určitě jednodušší. Těsto nechám vykynout na teplém místě nebo dám pod mísu kastrůlek s horkou vodou. Vykynuté těsto poznáme podle toho, že znásobí svůj objem. Těsto se dá použít jak na sladko, tak na slano, třeba na buchty, koláče, housky, záviny nebo pizzu. Děkuji za zhlédnutí, ahoj!